Jaká taneční skupina je nejlepší? Chtěl třeba vzkázat dětem, kterým by chtěli taky začít tancovat. Můžeš jim to doporučit? Tak ať hodně trénujou, ať se přihlášejí do T-Base, do žádného jiného kroužku, ať je to baví. To nejsou úžasný! Jak se ti tancuje v kolektivu takových pěkných holek? Celkem dobrý. Spoustu asi diváků by zajímalo, jak dlouho trvá vytváření takové choreografie. Tak vždycky jeden školní rok, na začátku roku se to začíná připravovat a od ledna se jakoby už tvoří, od začátku ledna do konce dubna se tvoří jakoby na čisto ta choreografie, která pak trvá třeba 3 minuty. A pozor, kdy to je! Je obecně těžší choreografovat nebo trénovat takhle malí děti, anebo ty větší zvířata? Rozhodně je nejtěžší tyhle malí děti, protože to vyžaduje získat u nich neustálou pozornost, udržovat s nima kontakt a hecnout je, jakoby, aby si to užili sami, aby z toho měli sami radost. V taneční skupině T-Base tancují děti už od 2,5 let. Jak můžete vidět, taneční skupina T-Base nabízí tancování i maminkách s jejími dětmi. Řekněte nám prosím, jak se vám tancuje s vaší malou? Tancuje se nám úplně skvěle. Máme výbornou paní učitelku, která je strašně moc hodná a všem to doporučuji. Je to úžasný. No teďka se musíme ještě zeptat, ale jak pak se ti tancuje s maminkou, řekni. Dobře. Let's go! Na holíčku,